A jedeme, dejte. Jedeme. No. Doprovody, doprovody. Dejte vejce malovaný, nedáte-li malovaný, dejte aspoň bílý, slepy se vám zase jiný. Slepička vám zase jiný. V koutku. Počkej. A ty už jsi dostala pomláskou? Jo. No, dostala jsem od tečky. Au! A od Marty. Musíš ale říkat koledoň, jo? Hody, doprovody, dejte vejce malovaný, nedáte-li malovaný, dejte aspoň bílý, slepička vám za to snese jiný. Mamka tady. Koupa, já nemusím. Ahoj. A co ty? Hody, doprovody, dejte vejce malovaný, nedáte-li malovaný, dejte aspoň bílý, slepička vám snese jiný. No super, pojďte dál. Jeden vám stačí, jo? Ne. Vem si ještě, nebo... Máte prázdný košíky. Ty si taky ještě vem. Dobrý den. Jsme teď začali. No a... Dobrý den. Dobrý den. To si dejte do košíčku, to si vemte domů. Nebo to dáme taťkovi, jak to drží. To tady je... Doma ti nenalejou. To znáš. Já jsem se... Co mladej? Ale jde smí. Když vy nejdete dál, tak... Já to musím točit. Jo, aha, tak to musím točit. Na vlastně jedno je tatkovo. A druhý je dětko. Tak koleduj. Ale pod tím jsou ty vajíčka, jo? A dneska to takhle zafixovala do děť, hele. Ty jo. Jsi tvůj nesmělej, vej. Ježi, to je zoučký, vej. Hody, doprovody, dejte vejce malovaný. Nedáte-li malovaný, dejte aspoň bílý, slepička vám snese jiný. Ty jsi šikovná. Tak šoupem si nějaký bombon na vajíčko. Ježišari, to nevadí. Ty jsi... Ty se bojíš toho psa, veď? Nebojím, ne, v pohodě, my se ho dáme do pomazánky, hele. Ale Bekinko, pojď na chvilku sem, pojď, ať jdou v klidu. Beky, dík. Ale teda ten je hodnej, vždycky přijde ho splakaný úplně. On je takový něžnej, no jo, po tatínkovi asi, po mamince. Ale paní nedá se... Kdo máš hodnější, maminka nebo tatínek? Nevím. To bude týrané dítě, protože se to udělal tatínku, jestli si odpovědět. Bude se šlehat. Můžeš odpovědět, Marťo? Tak jedu na zdraví. Na zdraví. Tak na zdraví. Košíček. No, nelez mi do toho. No jo. To je tačková flaška. Byli jsme tam. Hody, doprovody. Skrýte mě! Jdeme na vás. My tady máme emancipovat kolenicu zase. Šupla. Tamhle vidím první. Já nikam nejdu. Na vás se těšíme. Marťo, jdi si taky to, jdi si k tomu. Do panáka, veď. Pojď. Tak a teď, Peťo, taky se tam postav, ať udělám fotku. Vy máte jeden košiček? Ne, já mám ještě část jiný. To já jsem se přidělal jenom, tak šup, rozdávej vajíčko. Ne, to jsou moje. Ne, babičky. Dobrý. A hlavci, tady máte krát. Děkujeme. Já mám kuřátky. Mějte se hezky. Mějte se krásně. Hezké svátky. No, ty jsi koledníček krásný. A ještě já. Tak.
Taky. Hody doprovody, dejte vejce malovaný, nedáte-li malovaný, dejte aspoň bílý, slepička vám zase jiný. No, to je krásný. Tak jak velký. Hodně rostový čas teďka. To budeme svítit teda, jsou ty lampičky. Já jsem se toho vzdal. To bude úplně jak, kdo se dneska mlátí? Nazdar koledníci. Počkej, já vám pošlu tady. Oj. Oj. Chcete koledovat? Jo, tak koledujte. A pořádně. Dejte vejce malovaný, nedáte malovaný, dejte aspoň bílý slupy, se vám smysl. Fakt jo? A jak to, že ty jako holka jdeš koledo? Hele, vajíčko ti nedám, a dám ti takhle bombonky a zajíčka. Jo? Ty víš, teda přišlo. Hody, hody do provody, dejte vejce malovaný, nedáte malovaný, dejte aspoň bílý slupy, se vám smysl. Tak no. Hody, hody do provody, dejte vejce malovaný, nedáte malovaný, dejte aspoň bílý slupy, co vám smysl. Děkuji moc. Tak počkejte, tak to za takovou krásnou koledu, to já musím poděkovat. Tak, prosím. Tak, za málo. Tak děkuji vám moc. Ona křupla. Ne, ne, za rok bude zase nová. Chce jenom. Tohle je knedlík, takže noky nejsou. Já se hodně nám dám sama. Je to nok nebo knedlík, babičko? Počkáme na babičku. Počkej, ještě na babičku, ještě na jas. Na babička si přijde pozdě. Jo. Chceš taky nok, mami? Jeden. Na knedlíček. Co? Knedlíček.